Tak, ahoj, já jsem Martin, já jsem z firmy Roští a my jsme, jak říkal Felix, sponzoři. Je tady někdo, kdo naši firmu zná, náš hosting Roští? Vážně, to je dobrý. A používá ho někdo z vás? To už je Roští, dobrý, to zmíníme. Tak já nebudu nějak dlouho hledat na Roští představovat, protože kdo znáte, půjdeme na to, co jsem si dneska pro vás představil. A já budu dneska mluvit o tom, jak vlastně udělat zlogování zábavu, jak zdebugování nějakých dlouhých chyb, které se hrozně blbě chytají, které se blbě odhalují, tak jak si to vlastně hezky zpříjemní. Takže jdem na to, možná, jo. Super. Tak já jenom tak jako začnu, tak nějak hodně rychle, co jsou to vlastně aerology a proč vlastně, proč je máme. Tak asi každý už někdy v životě viděl aerolog, že jo? Někdo se hlásí, super. Takže aerology jsou vlastně od toho, že se tam zapisuje nějaký stav aplikace, většinou chybovej, když už jsou to teda aerology, a je tam nějaká, kde to asi tak zhruba nastalo, je to nějaký odkaz na to, v jakém souboru, možná i na nějakém řádku, možná v některých nějakých kontext. Takže jakoby, to je strašně super, máme to někde na serveru, v nějakém souboru. Co je na tom blbý je, že aerology neumí mluvit, takže oni jsou prostě jenom někde odložený a dokud si jich někdo nebo něco nevšimne, tak nás to netrápí. Život z logy. To je takový blbý, protože se opravdu do nich musí chodit člověk koukat. Když nám někde aplikace udělá nějakou chybu, třeba máme v nete, Nextras třeba, nebo nějakou komponentu, která má chybu, generuje se to na serveru, a dokud si to nikdo nevšimne, tak to tam jenom leží a klienti, kteří chodí na weby, tak mají nějakou chybu a my o tom nevíme. Takže je potřeba do toho koukat. Blbý je, když nastane, že máme aplikaci na 5 serverech třeba a teďka si ty logy prohlíží ze všech 5 serverů. Je potřeba to nějak automatizovat, protože když by to člověk měl prohledávat ručně, tak se z toho zblázní a musel by to dělat třeba i na půltaně. Takže vlastně, v čem je problém? Problém máme v tom, že logy vypadají všechny úplně jinak. Každá aplikace zapisuje logy úplně v jiném formátu, záleží na typu jazyku, co v tom všechno je, a vlastně někdy se nedozvíme ani kontext, co v ní je napsaná. Víme jenom, že nastala chyba, ale nevíme proč. To si musíme dohledat, domyslet. Takže co s tím? Co vlastně hledáme? Co s těma logama, které nám vlastně tak jako leží na těch serverech, něco dělají? Je dobrý najít nějaký řešení, který by dokázalo tu chybu, která nastala, nám o nich říct. Aby nás notifikoval takový řešení, aby nám řekl nějaký kontext, proč nastala, kdy nastala, komu nastala, jakým uživateli, co měl zrovna v requestu, co měl jaký proměnění měl v tom okolí, kdy to vlastně nastalo. Že kdyby existoval takový řešení, samozřejmě, tak by to bylo super. Takže nějaký agregátor logů. Co tady je napsané, tak to už jste určitě někdo někdy viděl. Tu svatou trojici, Keba, Nalog, Stežalasty, už si někdo znáte, předpokládám, možná to někdo má, někdo zná, někdo to má nainstalovaný. Používá to tady někdo? Jasně. Určitě znáte Murali, o tom už tady mluvili, no Martin Štekl, ten už taky někdy určitě viděli, ten taky dokáže něco takového dělat. A pak máme Sentry a mnoho dalšího, určitě. Já vám budu povídat o tom Sentry dneska. Kdo nebo co je Sentry? Tak Sentry je takovýhle gun, když to dáte do Google. Pokud jste hráli Wormsy, tak si to určitě pamatujete, protože takovýhle gun tam byl. Takže to je Sentry. Pak je taky Sentry tenhle blondiák od Marvelu. Taky pěkný. Ale budu mluvit o tomhle Sentry. To je to s tím nějakým divným trubelníkem. Takže Sentry je podle toho, co mám na homepage, je vlastně moderní aerology a agregační platforma. Agreguje logy
z více zdrojů a z, konkrétně z 11 programovacích jazyků. Takže to má docela velkou škálu. Podporuje, nebo má integraci do různých platform, kde tady vidíte jich opravdu mnoho, tam jsem je nepočítal, kolik jich je. Vypíchnul jsem tady, který z mýho pohledu jsou zajímavý. Nejzajímavější je Slack pro nás teďka v tuhle chvíli, do kterého jsme si tam integrovali. A je to docela hezký, když je nějaká chyba, tak nás to notifikuje rovnou do Slacku. A my o tom víme, máme to v nějakém streamu, kdy asi nastala chyba a pak už vidíme, že rovnou někdo píše na podporu, tak to máme hezky takhle v takové timeline. A je to docela hezký vidět, co jsme udělali a co to způsobilo. To jsou ty platformy, podívejte se pak na ně. Tady jsou, tady je pěst několika těch jazyků, těch, není to asi 11, nebo jestli to vychází to. Tady vidíte, že je opravdu Python, JavaScript na frontendu, JavaScript na backendu, PHP, Java, C Sharp, vlastně Ruby, Objective-C, ActionScript a tak dále. Vidíte, co tam je. Takže jak to funguje? Sentry je vlastně server, do kterého se to agreguje a komunikuje s klientama přes API, do kterého se to šoupá. Díky tomu vlastně je obrovská podpora těch jazyků a co znám Sentry, už ho používám mnoho let, tak si bývají další jazyky, které se používají někde jako v mobilní platformě, není problém to, do toho posílat logy z Androidu, není problém do toho posílat logy z jakýkoliv apky, která je třeba někde na serveru, která je online. A Sentry, jak jsem říkal, server a používá klienty, který do toho posílají data, a ty se nazývají Raven. Vždycky je to Raven něco, třeba Raven JavaScript, Raven PHP, Raven Python, Raven Mete a tak dále. Takže to je potřeba rozlišit Sentry server, Raven klient. Tak já teďka budu chvíli ukazovat, pokud máte chytrý telefony, tak se vytáhněte a dejte si tam tuhle stůrovou adresu, ať to vidíte taky. Tak, tady je ukázka toho, jak se dá vlastně ten Raven klient zaintegrovat konkrétně do Pythony API. Já jsem tam bohužel nedělal ukázku v PHP, ale udělal jsem tam ukázku pro JavaScript a pro Python. Tady vlastně vidíte inicializaci toho klienta, zapne se tam do aplikace Sentry a od té doby to začíná logovat. Vytvoření chyby, poslání do Sentry. Když si kliknete sem, tak tady na tom uvidíte, jak ten stack trace vypadá. Já vám ještě ukážu mě, já jsem tady přihlášen, já to uvidím víc. Ne, tady vlastně ne, tady to si to vidíte vy, já vám ukážu, co vidím já. Já vidím, já jsem to dal. Snad. Jo, tady je. Já tady mám trošku víc kontextu, protože budu přihlášený, vy to vidíte jenom jako uživatel, když to chci tady na sdíle. A v tom logu je vidět zpráva, co se stalo, tagy to jsou, tím si otaguje člověk, to se tam můžete posílat přes Raven klienty, jak chcete, ale vypovídá to o tom, v jakém browseru se to stalo, teďka naposled se to stalo někomu, kdo tady má tenhle telefon, protože když vlezete na tu stránku, kterou jsem vám ukazoval, tak to rovnou posílá chyby sem. Takže vidíte tady nějaký kontext. Tady, protože je to opravdu malá apka, tak tady není moc velký stack trace, ale vidíte, kde to nastalo a s jakým kontextem, který tady zrovna není. Po pravé straně tady vidím rozpis těch tagů, komu to nastalo, v jakých browserech, kdy naposled, kdy poprvé. Vidím, co bylo body. Vy určitě taky vidíte hlavičky na serveru, co tam bylo. Prostředí. Tak, co můžu s touhle chybou dělat? Co ještě Sentry dělá je, že když nastane chyba, tak ty chyby agreguje do jedné. Pokud si myslíš, že ta chyba je stejná, že nastala víckrát, tak se to všechno začne zagregovat
a můžu se tady koukat na novější, na starší, ta chyba mě notifikuje jedno, buď do těch platform nebo e-mailem dostanete zprávu, že nastala někde chyba. A nedostáváte tu chybu víckrát. Pokud to, většinou se to stane, že to dobře vyhodnotí, málo kdy se stane, že by vyhodnotilo stejnou chybu víckrát, protože většinou to nastane na stejném místě s hodně podobnýma parametrama, takže vlastně dostanete notifikaci jednou do e-mailu například. Takže vy si tady můžete listovat a můžete si koukat, co se vlastně stalo. Co je novinkou v téhle verzi, je, že to můžete někomu přijde ten úkol a můžete to snuznout a podobně. To není důležité teďka. Proč jsem do toho zabíhal. Tak. Půjdeme se podívat na podrobnější log. Ten je tady. Když se podíváte na ten druhý, ten má víc kontextu. Doufám, že jsem se tady vyznačil. Na bookmarkcích. No nevadí, vy jste na to teda musím to vypíknout. Tady je vlastně to je chyba rovnou z naší administrace, kdy nastala chyba, kdy tam nebyl unikátní klíč. A co jsem vám chtěl ukázat, můžete tady listovat s naším kódem, teď jak vidíte kusy našeho kódu, naší administrace. A tady by měl by vidět někde nějaký kontext. To jsem dal druhou chybu. To jsem dal druhou chybu, jak já nějakou najdu. No, opravdu to nám. To je náhodou. Dívám o tady na naší administraci. Koukejte. Jo, tady to má. Dobrám to nám. Jo, tady to vidíte. To je to, co jsem vám chtěl ukázat. Tady je vlastně kontext. Ty chyby, ty parametry, které šly do metody, která se tady, pro který nastala chyba, tak tady je vlastně kontext. Takže tady já vidím, s jakýma parametrama to vstupovalo. Tohle to hrozně pomáhá při debugování nějakých chyb, když vím, co tam vezlo za proměnit, protože někdy najít některé chyby je docela těžký, když si člověk říká, když to psal, že tohle nastat nemůže a přesto to nastane. Takže tohle je fakt dobrá fičura. A jak jsem mluvil o tom, že to má spoustu klientů, tak tady ještě chci ukázat klienta pro JavaScript, to je do browseru. V tuhle chvíli to zase do Sentry odeslalo chyby a ukázka toho, jak se to dá do browseru naimplementovat. Stačí si stáhnout Raven klienta na začátku, někde kousek pod headem, nebo to už záleží na vás, si zadáte tyhle ty parametry, zaregistrujete si tam vlastní server. Můžete si do Sentry posílat vlastní kontext, takže pokud chcete, máte nějakou administraci a chcete vidět, jakým uživateli nastala ta chyba, tak je dobrý si to tam posílat, aspoň při nějaké chybě. Budete moct vědět, buď uživatel, nebo tam je v podstatě co klíč v tom objektu, tak to se do toho Sentry pošle, je to opravdu úplně jedno, co si tam člověk pošle. A v defaultu ten Raven klient, když si ho připojíte, tak zaznamenává všechny chyby. Takže na to baka je potřeba si tam dát nějaký ignory, protože může nastat chyba, pokud máte na frontendu nějaký reklamní skript, tak tam docela často nastávají chyby. Je dobrý si to dát do ignoru, chvíli to nechat běžet a podívat se, co je dobrý dát ignorovat, protože jsou chyby, které vy neovlivníte a nastávají i bez vašeho přičinění. Takže to si dáte do ignoru a pak to v tu chvíli, když nastane chyba jakákoliv, tak se vám objeví v Sentry. Ukázka jednoduchého ručního logování do Sentry. Do Sentry si můžete posílat jak výjimky, tak si tam můžete posílat i zprávy. Pokud chcete si posílat, že uživatel kliknul na nějaký tlačítko do Sentry, můžete si to tam posílat, ale primárně to k tomu není určený, je to určený na nějaký zobrazování z těch traceů. Můžu vám ještě ukázat, jak vypadá tahle stránka zalogovaná v Sentry.
co to vygenerovalo za chvíli. Jak tam vypadají. Tady máme osobu. Třeba takhle vypadá chyba. Je tam ten kontext. To už tady nevidět. Je tam kontext, který jsem tam, já jsem si tam možná dal, že to je starší chyba, kterou jsem, když jsem si to tady psal. Kontext, který jsem si poslal, z jaký IP adresy se to stalo a ukázka toho JavaScriptu, kde to nastalo. To nevidíte. Takže docela taky může pomoct při hledání chyb. Tady je, jak to dlouho trvalo. No, to je všechno ukázka. Takže vlastně Sentry je dobrý k tomu, že nám o té chybě poví, když nastane, řekne nám to jenom jednou a my se můžeme v tom hrabat a debugovat, jak chceme. To by bylo asi tak ohledně Sentry všechno. A teď jenom tak něco krátce k integraci do Nete. Protože nejsem úplně netař, kdo mě zná, tak to ví. Tak jsem se do toho nakonec nehrabal, do té integrace. Ale vím, že dáme Chemix. To integroval, byl jsem to. Měl lobičku a integroval to do nějaký C-appky. A zvládnul to docela jako statečně a rychle. Takže to určitě nebude těžký, to integroval. Adam Schubert je někde z Ostravy nebo Olomouce, netuším, ten tady asi není. To by se asi hlásil, jo. Tak Adame, děkuji, jestli nás slyšíš, jestli nás vidíš. Adame, děkuji, myslím, že máš tu knihovnu. Já to tady propaguju teďka. A připojit do aplikace si můžete s českou pouzenem. A pak jenom takhle ukázka z jeho výhledu, jak je to strašně složitý. Vy všichni tomu budete určitě rozumět víc než já. Vlastně, jak se to tam zapojuje. Je tady někdo, kdo tomu nerozumí, kromě mě a Adamu. Super, já jsem čekal. Takže asi pro vás je to jasný, jak se to tam strašně jednoduše zaintegruje. A nevím, jestli je to dobrý, nebo jestli je to špatný, jestli je to dobrý nebo špatný kód. Kdo si to trochu něco tak, důležité je, že to funguje. Co je to funguje? Jsem si všiml, jsem kouknul do toho, jeho toho, že nám to tam dělal krásné bohové chyby, takže to je super. Takže to. A já v podstatě pomalinku budu končit. Takže co bych chtěl říct závěrem, ještě něco málo. Že Sentry je komerční projekt, funguje, to jsem se nastudoval, ale funguje dost. Myslím, že tak 5 let ho minimálně znám. Ale je open source. Je to poskytované jako služba, můžete si zaplatit u autora, který to vlastně David Kramer to dělá, tuším, který s tím začal. Ten to poskytuje jako službu, můžete si to v něj zaplatit na jeho serveru. Podle balíčku, který si zaplatíte, tak vám dlouho drží logy. Historicky, pak ještě tam máte přístup uživatelů. A nebo je to open source, což je super pro nás, protože kdokoliv si to může nainstalovat na svůj vlastní server nebo kam vlastně bude chtít. A co je trošku možná tady vidí, že je to napsané v Pythonu, takže ta instalace je trošičku asi jinčí, ale myslím si, že s tím asi, když budete chtít pomoct, tak s tím nebude problém. A my jsme ještě, nebo spíš konkrétně Adam, včera večer ještě u nás na Roští udělal image, který se jmenuje Python Beta 2711, tuším. A tam je skript, který vám, když tak to Sentry dokáže předinstalovat, spustíte install pomlčka Sentry a on vám nainstaluje všechno, co jsme vám mohli, nebo celý v podstatě vám nainstaluje celý Sentry. A vy jenom půjdete do administrace a založíte si databázi. Tu ten skript nedokáže udělat. To nejde z toho, jak funguje dělat. Takže vám napoví, jak si nainstalovat Sentry, takže by to mělo být jednoduchý opravdu pro každý, je to vyzkoušet. No a to je všechno. Jak vypadá ta integrace do Slacku, můžeš prosím ukázat ten šanát s chybama? Já bych, tohle se na něj počítač, takže když tak pak ukážu hodně anonymně, ale je to v podstatě normální kanál,
Jestli jste si někdy dali poslechu nějaký vlastní, nějakého vlastního bota, který do toho posílá zprávy, tak my v podstatě tam máme jenom to, že nastala chyba, je tam název té chyby, ta message. Když je to výjimka, tak je to název té výjimky a že to nastalo s proklikem rovnou do sentry. Takže v podstatě, když to tam přijde, tak my víme, že se to stalo a můžeme se rovnou prokliknout na ten detail té chyby. Když je tam VSL, tak se tam může posílat jakokoliv. Jak je to zabezpečený, pokud je to v JavaScriptu? Na straně serveru si nastavíte doménu, ze který to může ty logy sbírat. Takže prakticky to může tam posílat kdokoliv, ale dá se to jenom tímhle tím způsobem zabezpečit. Musí znát klíč, který je v routeru a musí posílat hozlavičku. Ve chvíli, kdy vám to bude posílat tu hozlavičku, tak to nemáte jak jakoby zabezpečit. Jo, tam prostě je to API, do kterého dáte klíč. Přiznám se, že tam nepoužívám JavaScriptový sentry. Sice o něm vím od začátku, ale až teprve teďka, když jsem připravoval tu přednášku, tak jsem si pro to dělal ukázku a chcem ho dát i k nám do administrace a chci ho začít používat. Takže nemůžu říct, že by se nám do toho někdo nabourával nebo ne, protože praktické zkušenosti s ním nemám, ale nebál bych se toho. Pokud znáte Neuralink, kdo ho zná, tak vlastně víte, že i Neuralink má stejný API na JavaScript. Takže taky kdokoliv může posílat do Neuralinku data a taky se toho nebojí. Funguje to? Jo? Funguje. Poskytuje Rošky jako službu, jako aplikaci? Ano, to u nás jako na Rošky není problém si rozchodit centry. A jak jsem před chvíli říkal, v podstatě jenom se vytvoří nový kontejner a tam si to pustí šoklapku. Takže nevím, jak jsi to myslel. Spíš jako jestli ten support tomu pak děláte i vy, že já bych chtěl to mít jako službu. Já to nechci spravovat sám potom ten kontejner a tu aplikaci. Mm-hmm. No, takže my držíme to při životě, ale to sentry jako nějak nespravujeme, pokud se to nezdoješ. Jako pokud by si chtěl, myslím si, že se dokáže nějak dohodnout, pokud by si chtěl, aby to opravdu bylo při životě, protože na tom založíš biznis, na kterém budeš spodívat, že ti to nějakým způsobem bude to, tak určitě se může dohodnout. Jo, ale že ty apky, které jsou uvnitř těch našich kontejnerů, tak ty jenom po dohodě sledujeme. Definitivně ve stavu ne. Zvládne agregovat ty serverlogy třeba ze Jinxu? Určitě to zvládne, akorát na to není klient. Takže pokud by někdo chtěl napsat pro Jinx klient, tak by to určitě zvládlo. Sentry je, díky tomu, že to je poskytovaný jako služba, tak není problém, aby to zvládalo 100 000 requestů za sekundu. Jo, tam opravdu, protože je to velký, tak je to opravdu optimalizovaný. Ty zprávy sbírá do paměti, ty sbírá do Redisu a pak se teprve nějakým způsobem s nějakým malým spožděním resolvou a parsujou a dávno, no, v podstatě zpracovávají a dávají se teprve do té administrace a rozposílají se potom ty notifikace. Takže co do výkonu by to zvládlo cokoliv, i access log z Apache, teda z Nginxu, ale je potřeba to udělat klienta. Je možné nějak snadno dopsat plugin do Sentry, který by umožnil chyby filtrovat? Nevím, podle čeho by se měl co ten filtr má dělat, co by měl dělat, ale nějakým způsobem se měl filtrovat. Dá se filtrovat podle tagů, dá se filtrovat podle nějakých klíčových slov, to si Sentry samo dělá nějaký vlastní index. Nevím, co by to, kdo to psal, kdo by mi to dělal. Já mě šlo spíš o to mít nějakého brokera před tím Sentry, do kterého bych to sypal a tam měl definované nějaký pravidla, třeba hlubost. Vyfiltroval všechno od ikon Včka, což většinou mě nezajímá. Tak něco takového dopsat, jo? Prostě, aby to filtrovalo na straně Sentry a ne na klientské straně, protože máme legacy code, kde prostě 30 bootstrapů, rozházený projekty různě, tak nechci to duplikovat, radši bych si dopsal plugin do Sentry. Určitě to možný je. Na otázka teda spíš byla, to zopaku, otázka byla taková, že by bylo dobrý do toho Sentry v podstatě nahlákat úplně všechno a pak si to v tom zobrazovat a filtrovat, aby to Sentry dělalo, aby to nevsešil klient.
Defaultně má Raven klient, myslím, že v PHP to je taky, že se dá zaškrtnout, aby se tam 404 neposílaly. To umí defaultně, že se to tam dá napsat. Takže ty favicon by se tímhle s tím odfiltrovaly. Sorry, říkal jsem ikon Bčko. Jo, ikon Bčko, promiň, já jsem si to trošičku chtěl, že ne. Tak dalo by se to tam napsat, ale to fajn. Ale dá se to tam napsat. Možnost tam nějak strčit. Určitě, to Sentry běží nad Jungem, takže pokud má někdo zkušenost trošku s Jungem, tak se v tom relativně rychle zorientuje. Je to dělaný, možná se tam dělal tak jako dost trošku jinak. Modulárně, že do toho se dají opravdu dodělávat další a další pluginy. Potom svědčí vlastně i ta integrace do těch služeb, Slack, GitHub a tak dále. Takže místo pro tu integraci tam je a je, no, aniž by si nějak musel hackovat ten kód. Takže jakoby prostor tam pro to je. Pokud to uděláš, tak to klidně pak prostě na GitHub a uvidíme. Super, tak já teda končím. Děkuji vám za pozornost. Doufám, že někdo začne používat Sentry, že vám si by pomohl, protože jsem se když bavil s Chemixem a zjistil jsem, že vy vůbec neznáte Sentry. A když jsem se ptal kluku v hospodě, jak slyšeli logi, tak v podstatě každý používal Logstash Ivan, nebo chtěli by. A přišlo mi to jako velký kanon na nějaký projekty, tak jsem si, že vám to tady o tom něco povím. Tak.